Tak dobrý den, na vás ještě jednou zdravím, teď už česky. Vy jste po celodenním kurzu němčiny. A jak se cítíte? No tak je toho dost. No, dovedli jste si vlastně představit, než jsme se vůbec pustili do němčiny, my jsme tady už dnes po druhé, vlastně jsme spolu od nějakých 8:30, teď něco počtete hodně, takže docela pár hodin, takže intenzivní kurz. Dovedli jste si představit, než jsme se do něčeho takového pustili, jak to vůbec bude probíhat a jak to celý den v němčině zvládnete s lektorem face to face? Tak viděl jsem to černý, to je pravda. Bylo toho dost, ale představu jsem neměl. Myslíte si, že to je pro vás zajímavý způsob, jak se dostat do jazyka? Že to byla správná volba? Myslím si, že to určitě správná volba, protože zpětně, když se podívám, tak je to takový to počáteční nakopnutí k něčemu, co potom se může dál nějak něčemu rozvíjet už nějakým postupnějším způsobem. Takže cítíte, že jste přece jenom v tom jazyce trochu byl? Něco hodně málo, ale ten rozjezd je na tohleto si myslím důležitý. Takže si to dovedete představit, že byste teď třeba trošku vydechl a pustil se třeba do nějakého buď 3D e-learningu, o kterém jsme mluvili, nebo nějaké pravidelnější výuce, a nebo že se rozkoukáte, řeknete si, možná ještě strávím jeden den na hluboké, jak to vidíte? Tak zatím jsem nad tím úplně nepřemýšlel. Uvidíme spíš postupem, až se tady tím nějak prokoušu, tak uvidíme, jestli dál pokračovat tímhle směrem, nebo tak nějaký postupnější pozvolný výuce. Co se týká prostředí hluboká, jak se vám tady vůbec učí? Tak prakticky prostředí je pěkný, takže to je úplně bez problémů tady to si myslím, že jako pěkný prostředí. Chtěl byste třeba někomu, kdo uvažuje o tom, zkusím intenzivní kurz, má z toho strach, chtěl byste mu něco vzkázat? Tak určitě strach z toho je vždycky, když si to člověk dokáže představit, takže potom to může zpětně nějak zvážit, až když si tím projde, a myslím si, že stojí to za to určitě tím začít. No. Myslím si, že na to rozběhnutí, myslím si, že je dobrá věc. No. Já vám moc děkuju. A ještě přeju příjemný den. Děkuju.